nejlepší brankář, tím bych zvolil asi z Liverpoolu, Alisson, Becker, a myslím si, že jako celkově jako Liverpool jako tým teď hodně šlape a i kvůli tomu golmanovi, který jako si myslím, že hodně drží a mají úspěchy, takže si myslím, jako, že proto on. Tak obránce taky z Liverpoolu, Van Dijk, líbí se mi strašně, třeba když jsem se na něho díval, tak on třeba vůbec ani neběhal vždycky v těch prostorech, kterých má být, a odehraje si to úplně prostě na takže. Záložník Marek Havlík ze Slovácka, a k tomu asi nemusíme nic říkat, protože všichni hráči, kdo proti němu v lize hrají, tak jako to ví, že to není, prostě to nejde hrát. Jakože, takže. Já nevím, jestli do útoku můžu pustit. Počítat třeba Messiho nebo Ronalda, ale jako asi bych vybral oba, protože já si myslím, že hodně lidí je porovnává, myslím si, že ti dva hráči nejdou porovnat, že každý je výjimečný v něčem jiném. Že pro mě je Messi lepší fotbalista, ale Ronaldo je pro mě zase víc komplexnější, takže ale celkově si myslím, že oni dva.